Ráno koukám do mobilu, nikdo nic nepíše, že se já divím, že jsou lidi krysy, že už je málo reálných, jo, to už já vím. Jestli chci na tomhle světě pokračovat, já dál uvidím. Naliju se, pak druhý den se za svoje činy hodně stydím, ale neudělám s tím vůbec nic, protože vím, že chlas neomlouvá a někdy chci prostě všechno zničit. Mám piči, jestli mě někdo přemlouvá. Jestli mě bude chtít obejmout, otevřu náručí a vybrečím se do jejich ramenou. Do jejich ramenou. Čemu mi je někoho milovat, když se mnou nakonec nezůstanou? Vždycky se najde lepší jak já, někdy nejsem dost, proto mají moji krev na kolenou. Proto si klekám ach bože, proč si to musel udělat zrovna mě? Já vím, že o mě ti nejde, ale myslím, že už to nikdy nepřejde. Mohl bych je spočítat na jedné ruce, ale přitom se tu zůstal sám, prázdná ulice. Snažil jsem se jak blázen, pokaždé tu druhou miloval víc, doufal, že mi to vyjde, ale nic s tím neudělám, protože mě nechtěj. Nejsem prostě perfektní, hlavně nehubenej, nemám talent a taky nejsem hezký. No tak vám říkám, tak klidně běžte. Už jsem se zmínil, jaký jsou lidi krysy. Jednou si jim dobrý, když chceš, tak jsou busy. Ale s tím nic neuděláš, no tak věř mi, tohle už jsem si několikrát zažil. Ráno koukám do mobilu, nikdo nic nepíše, že já se divím, že jsou lidi krysy, že už je málo reálných, jo, to už já vím. Jestli chci na tomhle světě pokračovat, já dál uvidím. Naliju se, pak druhý den se za svoje činy hodně stydím.